Pozdravení. Om. Buďte pozdraveni, guruové, ve své trojí podobě, v podobě Dharmakáji jako světlo od věčnosti Amitábha, v podobě Sampogakáji jako pokojná a hněvivá božstva lotosového řádu, v podobě Nirmánakáji jako Padmasambhava, jenž přišel jako pán tvorstva. Toto velké vysvobození skrze naslouchání, určené průměrným jogínům jako prostředek k vysvobození v bardu, má tři části, úvod, hlavní část a závěr. Napřed úvod. Prostředky k vysvobození bytostí obdařených tělem. Nejdříve ze všeho je zapotřebí osvojit si jednotlivé, mystické poučky, které s určitostí vysvobozují jedince s nejvyššími schopnostmi. Jestliže by jimi však nebyli vysvobozeni, ať se v bardu hodiny smrti cvičí ve spontánním vysvobození pomocí vybavování si přenesení vědomí. Tímto způsobem s určitostí dosahují vysvobození jógini s prostředními schopnostmi. Jestliže by však ani tímto vysvobození nedosáhli, ať se v bardu prapodstaty co nejvíce soustředí na toto velké vysvobození skrze naslouchání. V této věci měl by jógín nejdříve podle spontánního vysvobození skrze pozorování příznaků smrti zkoumat postupně se objevující příznaky smrti. Když tu všechny známky smrti s jistotou v úplnosti jsou, ať následuje pokynů spontánního vysvobození pomocí vybavování si přenesení vědomí. Poté, co dosáhne přenesení vědomí, nepotřebuje číst vysvobození skrze naslouchání. Čtení knihy mrtvých. Když se nepodaří přenesení vědomí uskutečnit, je třeba u mrtvého těla jasným a zřetelným hlasem číst toto vysvobození skrze naslouchání. Není-li mrtvola přítomna, nechť čtoucí usedne na postel nebo sedadlo nebo štíka a dává je zaznít síle slova pravdy, nechť přivolává vědomí zemřelého a předčítá mu, představuje si ho, kterak tu s ním sedí a naslouchá mu. V této chvíli je nevhodné, aby příbuzní a blízcí neboštíka plakali a naříkali, proto se jim v tom má zabránit. Je-li mrtvola přítomna, pak v době, kdy vnější dýchání již skončilo, avšak vnitřní dech ještě neustal, nechť guru zemřelého nebo bratr v dharmě nebo jiný přítel, kterému neboštík důvěřoval a kterého si oblíbil, přiblíží své rty k jeho uchu, aniž by se ho přitom dotkl, a přečítá mu z tohoto velkého vysvobození skrze naslouchání. Obětování a přípravné modlitby. A nyní vysvětlení věcné stránky, vysvobození skrze naslouchání. Jsou-li při ruce obětní dary, nechť se v hojném počtu obětují klenotům, nejsou-li při ruce, pak nechť se jim přináší v oběť vše, co si jen lze představit a co mysl dokáže nekonečně rozmnožit. Potom odříkejme sedmkrát nebo alespoň třikrát modlitbu k Buddhům a Bodhisattvům o pomoc, načež se nahlas modleme modlitbu za ochranu před strachem v bardu, modlitbu za vysvobození z nebezpečných cest bardem, jakož i modlitbu základní strofy o bardech, a pak čtěme toto velké vysvobození skrze naslouchání, a to buď to sedmkrát nebo alespoň třikrát,
podle okolností. Struktura knihy mrtvých. Text Vysvobození v bardu skrze naslouchání se stává ze tří poučení. Spoučení o jasném světlu v bardu hodiny smrti. Spoučení o setkáních s vizemi božstev v bardu prapodstaty. Spoučení o uzavírání brány Luna v bardu vznikání.